Ahoj! Vítáme vás u další jedy a dneska děláme slis poslepu! Slis poslepu, takže máme tady naše masky, styče, toho mám ráda, tohle nevím, jak se jmenuje, ale je to ten podobný tomu styčovi, jenom je růžovej. Natálka je celá růžová, takže si to hodí. Já mám ráda tohohle modrého styče, toho miluju, takže to mám spoustu věcí, co mám všechno. Já mám styče. Ráda mini. Já mám hlavně samý pyžama styče, jo? Takže kdyby to... Pyžámka styči jsou nejlepší. Dobře. A mini pyžámka jsou taky nejlepší. Tak, máme slis, teda lepidlo, aktivátor. Lepidlo, aktivátor. A tady si můžeme vzít pět poslepu. Věcí, poslepu, pět takže věcí. Takže takhle. A až se stane, ty to vezmu takhle. No, tak to ucítíš, tak pak vezmeš jednu věc, ne? Tak budeme hrát trošku férově, ne? Ano. No, takže jdeme na to. Ano. Časově asi nemáme nic, takže časově to nebudeme dělat, prostě... Jenom pět věcí. Jenom pět věcí, ano. Takže zadělávám oči. Víš, já nic nevidím. Já taky ne. Co tady tohle? Tohle to aktivátor. Je aktivátor a tady je co? Lepidlo. Kde je mísa? Tady, to je tady. To je strašně. A už se mi tam něco dává, ne? Já jsem to necítila. Už stačí, je bolest. To já nevím. Hele, mě už se to docela míchá. Tak to asi stačí. Fuj, to je slizký. Co tam mám dát, když je to tak slizký? Aktivátor, tohle je velký, že jo? A počkej, už se mi to míchá hodně. Aha, je, mě se to tady jak polomal. Trošku aktivátoru. Kde je míchačka? Míchačka, tady je míchačka. Počkej, tady je míchačka. Já, dobře, tak míchám. To je strašný, to dělám poprvý. Říkaj, kde je Natálka? Au, mami bráku! Ty jsi mi žáhla na nos. No tak dobrý, na nos nevadí. A mě ne do nosu, fuj. Já se zbojím, ty to už budu mít hotový a já to nebudu vědět. Musíš na něj šáhnout, já šáhám levou rukou na něj. A zjistím, že není, tak si tam dávám furt aktivátor. Tak a teď už to dělám levou rukou. Tak. A už míchám. Já ho budu mít jenom trošku, já se bojím ho dávat hodně, protože si ho pak dám do ruky. To je asi nejlepší. Teď ho mám nějaký úplně hrozně řídkej, tak uvidíme, jestli smíchám. Já mám taky nějaký řídkej. Já si musím dát víc lepidla, já jsem dala málo lepidla. Furt ho mám jako nějak nalepený na prstech. Ale mě drží na těch prstech, já to cítím, ježiška mi padá, ale... Tak to je strašný. Aha, takže dám ještě asi aktivátor, doufám. Zkusím. Pane bože, ať už se mi povede, já už tam chci dávat nějaký hezký kuličky. Už taky. Teď je totálně zase řídkej, tak doufám, že to ale nějak... Ale kde jsi ty? To je hned vedle. Au, nehladně! Já se strašně bojím. Jak bude vypadat můj strašně? Mami? Co? Mami? Co? Se díváš. Ne, tady jsem dala takhle ruku a taky jsem jí dala tady a nevím, kde jí mám. Tady. Pojď. Počkej. Já fuj, ta řídky, to jsou těžký. Já mám docela jako dobrý, nevím, jestli si ho už mám nechat. Asi dám pryč tady toho. Já asi musím dát víc aktivát. Ukaz. Ale když mi to drží na té ruce, to je špatný, viď? Tak dám ještě aktivátor. Víš, já to mám taky problém. Já jsem tam asi dala až moc aktivátorů. Víš, já mám nějaký... Musíš furt míchat. Cože já ho mám? Co ho máš? Musíš míchat, míchej to rukou, to jde líp. Ty se díváš. Ne, proč bych se dívala? Mám zavřený oči. Já mám, já ho míchám a já ho mám úplně před aktivátorem. No, tak si tam dej víc lepidla, no, jestli ho máš až to. Ale musíš, já ho mám taky třeba hodně řídkej, ale musíš hodně míchat. A rukou se ti to líp míchá. Jsou já už ho budu mít dobrý za chvilku. Vážně? Já už jsem moc na to. Já vůbec nic nevidím, no. Já to mám lepidlo. A ty se koukáš? Ne. Ty se koukáš? Vždyť se na mě podívej, nedívám se. Jo, už mám dobrý. Co? Už mám dobrý. Já taky bych měl. Ty, super. Dobrý. Tak já jdu do toho. Takže pět věcí, jo? Jsou tady nějaký třpitky. Já už
máš, asi ho mám taky dobrý. Kde je ta krabička? Dobrá, tebe. Jako vůbec nevím, co tam mám, ale mám tam špitky, ale nevím jaký, jo. A je jich tam teda hromada, co tam vysypala úplně celé špitky. Já mám nějaký kuličky, ale jak se to teď bude otevírat? Jaký to jsou kuličky? Já se bojím. Ty jo, mě by zajímalo, jak je mám. Ty jo, to je Brutus, hele. Já jsem tam dala až moc kuliček. No, tak to je tvoje, směla. Pět věcí tam můžeme dát, až pět věcí, nemusíme to tam dávat všechno, když nebudeme. Tady někam dolů. A co se stane, ty dám třeba sedm. Nesmíš, můžeš jen pět. Já nevím, ty jsem to zavřela nebo ne. No, tak co tam jde, já doufej, že ne. Teda doufej, že jo. Tak, něco jsem tam jako nasypala, nevím, co to je. Au, teď se dítě praštěla, počkej. Tady vám to taky ukážu, ten slice. Už mi padá. Co? Co? Takže jsem ukazovala slic, ale jsem cítila, že mi padá z ruky, tak jsem rychle utíkala s tím tady do mísy. To je tohle. Takže já už mám dvě věci. Jdu dál. Já teď dávám druhou. Mě by zajímalo, co tam teď dávám. Oh, to píchá docela. Taky kostičky. Co to je tohle? Já nevím, co tam dávám. Co se stane, když to bude být hrozný. Je to bude právě dobrý. Takže já mám třetí věc, sypu tam něco, něco jsem tam sypala, jsem to cítila, to bylo asi jako nějaký třpy. Zase zamíchám, zase vám to ukážu, jo. Tady, koukejte, už mi to padá. Je, já pak si budu trochu dělat oběma rukama, ale teď potřebuji tady šáhat do toho. Počkej, já už dávám třetí, jo. Ale nějaký třpytky jsem vzala. Vůbec nevím, jakou to má barvu. Takže to bude docela brutální. Doufám, že nebudou černý, protože to bych asi nasypu tam všechno. Jak je teď otevřu, sakra? No, musíš najít takový ty trouhelníčky a mezi nimi to zatáhnout nějak. Nemůžu se podívat. Ne, tady ti to otevřu, chceš? Ne. Ne, už to mám, super. Tak, teď mám už tam, kolika to, já jsem měla čtvrtou, že jo? Já už dávám čtvrtou. Tak se koukejte všichni, já to nevidím, takže nevím, jaký ho mám. Oh! Tady mi asi padá. Nevím, kam jsem to hodil. Ježiš, tady mi normálně jsou. Tady si ty, jo. Mm-hmm. Ale teď já bych chtěla nějaký kuličky. A to jsou tvrdí, to nechci. Tohle vypadá něco zajímavé. Já už dávám asi čtvrtou, ne? Já už mám až to. Ne, já chci ještě nějakou barvu. Já tam nedám všechno, ještě nějakou. Já jsem háje. Jenže tam jsou vůně a barvy dohromady, takže to asi nepoznám. Dali jsme tam vůně nebo barvy? Já nemám že vůně. Jo, tady a vůně se počítá? Jo, protože nevíš, jestli je to vůně nebo barva. Já mám problém. A já asi nemám vůně, protože to necítím, takže to byla asi barva. Jo, byla to barva, ajajaj, a já tam stříkala nějak moc, takže mám totálně řídkej. Teď budeme muset asi dát lepidlo. Sakra, to mi tam nějak vystříklo úplně brutálně, to mám úplně. No zkusím to zapracovat, než tam budeme. Jo, tak, nebo ní. Hele, to nesmíš čuchat, tu věc jednu vezmi a vemeš. Já jsem taky nečuchala, já jsem tomu čuchala, až jsem si to tam nastříkala. Pak jsem čuchla, jestli je to vůně, abych věděla, jestli tam má vůně. No, teď tak. Takže můj slis je hotov. Jdu já dávám poslední věc. Oběma rukama. Je tam hrozně moc špitek, protože to cítím úplně, jak mě to píchá do ruky. Ne, počkej, já mám taky poslední. Počkej, já musím dát ještě. To je můj slis. A já, když mám hotovo, tak já už budu moc si sundat čelenku. Já se potřebuji ještě zamíchat. Brutus, ten bordel tady. Ty jo, ale dobrý jako, takže moje barva byla červená, asi. Wow! Samý třpitkovej normálně. Ty jo, ty máš krásný s těma zelenýma kuličkama. Ty jo, tak to je brutální. A jako strašně se lepí, musím ho ještě porovnat. Tobě ještě lepí? Jo. To ti ne, no tak ale to už je tvoje smůla, to jsi směla, když ještě směla to. Tak to pořádně ještě zamíchej, ono když hodně mícháš, tak toto. Je, hele, já tam měla i zlatý třpytky, teď jsem se to dozvěděla, protože jsem to měla tady vedla. Hele, já tam měla ještě nějaký. Já jsem tam měla i tohle. Já jsem si tam měla. Já vám ho ukážu, co nic nebude asi vidět. Nebude oči.
Tak se koukejte, jaký jsem měla, jo, slizík. Takovejhle, ještě s takovýma nějakýma kouskama dokonce, jo. Takovejhle hezký, takový třpitivý. Jo. Myslím, že se mi jako povedlo. No, protože jsem fakt nekoukala. Já taky ne. Ne, určitě si nepodváděla, Natálko. Ne. Fakt ani trošku? Ne. Ne? Ne, já slibuju na malíček. No, to jo, to je tvůj malíček. Fuck. To uvidím na videu, jestli Natálka podváděla. Přiznej se, nebo já to uvidím, až to budu stříhat. Přiznej se. Koukala jsi aspoň jednou, že jo? Já to na ní vidím, koukala. Kdy jsi koukala, řekni. Na zelený kuličky. Ty jsi chtěla zelený kuličky, jo? A ještě jsi koukala někdy? Na každou věc. Takže ty jsi jako vybírala, co si to... A víš, kdy já koukala? Já jsem vždycky jenom takhle koukala, jestli ty koukáš nebo nekoukáš. Ale na svoje věci jsem nikdy nekoukla. Nikdy. Brala jsem to prostě podle pravidel. Já jsem chtěla vánoční, ale podívej, jak mám vždycky vánoční. Máš vánoční, zeleno-červený, no. Ale já jsem vždycky koukala takhle, dívej. Takhle vždycky a jenom na tebe, jestli to máš nebo nemáš to daný, víš? A říkala jsem si schválně, jestli tě načapu. Ty jo, takže ty koukala po každý, ale já jsem si tohle to... Já jsem chtěla potvora, to není možný. No jasný, to jako vždycky někdo bude podvádět. Já jsem podváděla jenom, no já jsem nepodváděla. Já jsem jenom jako koukala, jestli Natálka podvádí. Ale vždycky, když jsem si něco dala, tak jsem si vzala jako... Ucha, tak jsem... jo, to máš jaký divný. Dobrej, ne, dívej, jak se mi krásně to, já myslím, že je super. Hela, tohle se mi vždycky líbí, když se mi povede udělat. No, hele. Hele, já jsem byla háje vždycky, protože já na ten aktivátor, tam zase nedívala, a na ten aktivátor jsem si myslela, že to mám úplně tady takhle. Jo, že ti to já jsem si to vždycky vzala ten aktivátor takhle, dívej. Takhle, takhle jsem si dala ruku. A takhle jsem ho tam dávala, víš, aby mi nevystříkl. Ale jako jak vidím, tak mi vystříkla barva. A štěstí, že vystříkla tady. Protože kdyby vystříkla na mě, tak mi to asi nepůjde vyprat. To by byla škoda triče. A mně se zase nepovedli sliz. Podívej. Tak ho zamíchej, míchej. Rukou, to si dělá nejiný. A hodím po vás. Jo, dívej, hele. Jenže ono to nejde, dívej. Ještě nespadne. Taková koula barevná. Tak já myslím, že dobrý. Já jsem zaspěla. Já jsem dala kusíčky. A to jsi nevěděla, jo? Víš to, ty potvora. Jsi tam vybírala, vy? Ne. A jak jsi tam dávala tu vůni nebo barvu? Co jsi měla? No. Já jsem měla... Co jsi dala? Já jsem se takhle čuchla a viděla jsem modrou, tak jsem si říkala, modrou nechci, to mi skáčí tu vánu. Ty jsi čuchla a viděla, že máš modrou, jo? To je divný, ne? Čuchla a viděla. Takže jsi viděla. Mhm. A čuchla. A pak jsem to nelíbila, takže... jsem si pak vzala novou a pak si řekl, hele, nesmíš to pracovat a musíš takhle. Tak já jsem si pak vzala to, ale už to byla vůně. A po čem ti voní? Já nevím. Ukáč. Jsi mi tam dala až moc. To je nějaká jahoda asi. Ona voní tak jako trošku zvláštně. Taky tutifruty. Hele, mě ta červená, ale teda voní taky zvláštně. Čuchni. Jakože voní tak divně smraďově, no. Tak já jsem zase za svůj sliz zase rád. Tak, já si očistím hezky tady mísu, když se si budu zase najít, teď nemám tak špina. Já ji mám čistou, podívej. Takže... Ale ty, ale my jsme řekli, že máme mít malý sliz. No teď jo, já mám malý. Víš co, já jsem si řekla, že tam mám až moc lepidla, tak jsem si řekla, že to nebudu mít asi do ruky. No, takže zase. Dáme fotečku, kdo má hezčí sliz. To určitě mám. A budete hlasovat zase. Ukáž. Máš nádherný. Ale já jsem to dělala fakt jako poslepu, opravdu. A... Já jsem koukala jenom, já jsem se nedívala takhle, já jsem se jenom takhle a pak jsem se takhle podívala. No a když se ti to nelíbilo, tak jsi to vrátila. Ne, nikdy jsem to nevrátila, krom ty vůni. Fakt, mami. A zelený kuličky jsi našla opravdu, jo? Jo. Poslepu, jo? Jo. No a to uvidím na videu, počkej. Už se na něj těším, až se na něj podívám. Takže, hlasování bude zase v komunitě. Dáme tam fotečku a vy potom... Tohle mě strašně bavilo poslepu. Uděláme ještě jedno video. No, zase někdy jindy. A
Takže poslepu. Uděláme fotku a v podívejte. Komunitě bude fotka a podívej. Můžete hlasovat Natálky nebo mamky. Budete hlasovat, jo? Takže jak vyjde video, tak se koukněte do komunity. To je vždycky video, shorts, playlist, myslím, a komunita je jako poslední vždycky. Tak tam dejte komunita, tam dáváme fotky. A jak vyjde tohle video, tak tam dáme i... se mi to tady nalepilo, dobře. Tak no, tam prdí, podívej, můj prdí. No, máš nějaký prdící. A dáme tam fotečku a vy můžete hlasovat, který se vám víc líbil, protože pod video my máme vyplý komentáře. Ty pořád ty kostičky, to padá. Takže dávejte lajky. Ty růžový plicky. Já myslím, že z toho dala možná víc, než směla, ne? Asi. No, jako když tam vidím bílou, zelenou, čtverečky, třpitky. Třeba víc barva. Já jsem to chtěla popravit, na začátku se mi nepovedlo. Takže, co jsem to chtěla? Jo, odběry, dávajte odběr, ať máme... Ale můj může na stůl. 2000... Podívej! 20 tisíc odběratelů, už budeme mít za chvíli. Můj může na stůl. A ty budeš umývat ten stůl? Ne. Jdu, dvou, ty jedna. Takže se rozloučíme a ukážeme takhle slizník. Ukaž ten sliz, jaký máš, aby viděli, jaký mají hlasovat. OK. Je tady nějaká včela. Ale nevadí. No, takže mějte se hezky a zase uděláme někdy nějaký sliz. Zase kostička spadla. Čus bus. Čus bus. Autobus. Čau. Čau. Čus. Čus autobus. No, můj sliz se strašně líbí.